Ahoj chlapi, jsem zase tady. Tady jsou moje holky. Je jich pět. Každá jiná. A jedna lepší než druhá. Jedna lepší než druhá a řeknu opravdu, že je fajn si je střídat. Ale, že? Ale prostě jsem dostal, si říkám, a co, za chvíli bude konec světa, nebo chcípneme, tak si ještě uděláme radost. A dneska přijel z Ameriky dealer, kurýr, a přivez mi balík. Tohle mi přivez. Teď jste svědkové rozbalingu, jak říká Maťo Myšík, rozbalink. Rozbalink, to vymyslel Maťo dobře. A je to, měl by to být gypsum, že? Tady to všude napsaný, na tom gypsum, tady. Všechno je úplně čerstvý, ještě jsem ho nerozbalil. Tak doufám, že tam nejsou cihly třeba. Jo, tady všechno. Všechno takhle krásně je. Takový mocný držadlo. A i tady na záda. Pěkně si to připneš. No. A je celkem takový, ani ne těžký, jako akorát. Pěkně je to vypolystyrovaný, takže hladkě to netlačí. Tady máme kapsu, tady je kapsa. Kapsa, že? Tady taky je tohleto. Kapsa pěkně. Tam máš ještě nějaký, tam je dokonce i popruh. Gypsum. Originály. Všechno Amerika. Amerika. Tady jsou nějaký tyhle ty. K tomu papíry a podpisy, no dobře, to můžeme nechat zatím. No a podíváme se rychle, když nám dojde paměť na foťáku, co tam je za zázrak teda. A pro mě to jsou zážitky a závisláctví to je. Kdyby mi můj kamarád zase dal, kdyby viděl, jo? No a teďka to takhle otevřeme. A to je nádhera. To je nádhera. No to je na posrání normálně. Je to pravda. Všechno je tady takový měkoušenkavý. To mám radši než kufry. Ten kufr to je takový hnus. A tady je čepsen, jo. A tady dále, koukej se, SGčko, Gibson. Je to práce. Super práce. Matník je vyšisovaný, ten se hned jde napouštět, ale hned vidím, že ten palisandr je krutě kvalitní. Krutě kvalitní, opravdu. Nejsou v něm takový ty prasklinky, jako z těch levnějších. A až ho napustím, tak to bude jakože něco. No a samozřejmě, že budu hledat nějaký blechy, to já mám rád. Jakože blešky hledat. No a tohle všechno je krásný. Já už mám zkušenosti. Já už bych mohl dělat kvalitáře na nástroje. No je to nádhera. Je to nádhera. On takhle, ten foťák to dělá hodně červený, ale ona je taková višňová, dotmavá. Nádhera. To je normálně na posrání nádhera. A teďka ji teda s dovolením. No je to boží, je to boží požehnání všechno, že si to můžu dovolit, ale chtěl jsem ji prostě, jo, koukej.
Ona vypadá, ten foťák to dělá tak červeně. Říkám, že ten foťák blbě snímá. Ale ona je to je taková, ona je taková to malá, není taková, jak ten foťák, já to je vidím, jak to ukazuje. A ta hlava, prostě, to je moje krása. Na první pohled nevidím absolutně žádný nějaký tento noc. No, jo, tady vidíš to číslo USA, jasně, groverky. Groverky jsou tam krásné. Všude je vidět kresba dřeva. Kresba dřeva, teď si k ní čuchnu ještě. No voní, prostě voní, jo, tam ten nitrocelulózový, ona musí vonět, protože když nebude vonět, tak to byl nějaký ležák nebo něco, nějaký falšák. Vždycky k ní přičuchni a hned poznáš, že si to je falšák nebo ležák. No, normálně, co chceš, ale dobrá. Není nějaká tlustá, já jsem si s tím myslel, že jako potvora nějaká tlustá bude, ale ne. Je fajn. No a jak se na ní bude hrát? Já to nevím ještě, že. Jo, vidím hodně. Vidím hodně, no ten originál je. V některých věcech je trošku jiný a prostě to dřevo, ta kresba dřeva, to je nádherná. A není složený z dvou půlek, jak ty levnější gypsy, tyhle cty. Tam vidíš, že je z dvou půlek a to já jsem nechtěl. Já už jsem radši přitlačil nějaký to euro navíc a... A ty intarzie, tady jsou opravdu perlový také. Tohle tady jsou, tady na tomhle spolu bych řekl, že jsou ještě hezčí. Ještě hezčí. No, a tady jsou takový trošku, takový jakože, no tady je takový trošku míň. No, ale to jsou detaily, to je blbost. Důležitý bude, jak se mi na ní bude pálit. A hlavně mě baví, že má širší ten krk tady. Ona je úzká tady, jakože, takhle, tadyhle. Ale tady je širší a i ten tady má, jo, ta šířka, je to jako ten framus. Jako ten framus, nebo jak Les Paul to je, anebo i ta FGN-ka. Ta gypsonka je dost úzká pro mě. Dost úzká. A tady to je ono, to je ono. Lidičky, to je nádherný, kurník. Aha, tak on, ten Gibson měl problémy nedávno. Není to, jak dlouho tam oni šli do krachu, ale teď se teda vzpamatovali a zase začali dělat opravdu super nástroje. No je to Amerika v noci, no co chceš. Kluci, dobrý, to je všechno. Kufřík pěkný. Ten se mi líbí, tenhle ten, já nemám rád kufry, doslova kufry, plastáky. Tenkrát mi přišel Fender Telecaster v plastovém kufru, pěkným, nádherným. Já tam koukám, cedulka Made in China, takže oni ty Američani, ale tohle to je originál, je vidět, že to je Amerika v noci, tohle to je vidět. Tam všechno, jo, že teda tak. Na to Telecaster jsem pak prodal, protože, jak jsem říkal, no, takový teplouštý mě se mi zdál, ale hrál perfektně všechno. Je nádherný lidi, jak je nádherný. Je to nádherný nástroj. Tak ten tady bude se vyjímat mezi něma a bude se na něj hrát a uvidím. Slibuju si od něj hodně. Tak jo, je to všechno. Všechno, chlapi. Tak se držte a
Udejte si taky radost, když to jde. A jak já říkám, radši došetřit a koupit si už z těch dražší verze, jako tato. A i ten Pigard tady se mi... Piguard, no to se mi, ten je takový pěkný a ten jsem právě chtěl po větší ploše, jako, aby byl. Vypadá to hezčí, když je to tady ten tak uprclý jenom ten kousek a je to krásný, budu mít co dělat dneska, zase jsem rád. Hlavně to hned napustím Dunlopem citronovým olejem pořádně. Přes struny tam nechám asi, tam jsou desítky. Ty tam nechám zatím. Jen je trošku, nebudu je ani povolovat a přesto to napustím. Přesto jakože já mám už na to metodu. Tak jo, tak tohle to je Gibson SG. Gibson SG. Cenu nebudu říkat, to je taková, takový blbý. Cena byla dost velká. Nebyla zase obrovská, to bych nedal. Taková rozumná byla, no. Prostě do 2000 byla cena. A víc bych nešel, to tak koupil sběratele. A říkám, ta červená není tak červená, jak ten foťák to ukazuje. Je tmavá, višňová, bezvadná, nádhera. Chlapi, tak jo, tak ať vám to hlavně hraje, když máš levnou nebo drahou kytaru, no. Ty můžeš mít, já nevím, za 10 tisíc a když na hovno hraješ, tak to stejně je k ničemu, věc. Ale tak se radujeme zase. Tak jo, tak všem zdar a dík za skouknutí, jeho. Věc.